Ahoj lidi, vítám vás u dalšího dílu. Pokud mě neklame moje paměť, tak snad 13. asi z režimu cesta v aktuální FIFA 19. To všechno už znáte, už jste to slyšeli tolikrát, že už to netřeba opakovat. Ale jednu věc pro vás stejně teďka na začátek mám, takovou speciální. Protože jsem vám vlastně chtěl říct, že 14.10., jestli to je neděle, zkrátka následující neděli, co bude, tak se v Zetku, to znamená v Kotvě, ve třetím patře, v kavárně Zetko, tak se uskuteční FIFA Cup, kam můžete přijít, kdokoliv z vás, pokud sledujete FIFU, jste z Prahy nebo se máte cestu do Prahy, tak když v neděli přijdete, tak si budete moci zahrát FIFU proti ostatním lidem, kteří přijdou a kteří se do toho turnaje zapojí. A proč to říkám? Nesad proto, že bych vás tam jen tak jako z plezíru zval, ale proto, že to budu tak nějak moderovat, nějak, když se řekne, jednodušeji možná vás tím provázet, to je asi to ono. Takže když přijdete, tak určitě mě můžete pozdravit, můžeme se vidět, můžeme si potřepat pravicí, můžeme si třeba spolu možná, pokud bude chvilka času, zahrát i FIFU, abychom poznali, jak na tom při měření těch skutečných sil člověk proti člověku jsme. A tak. Tak to je všechno, tak to je taková malá pozvánka. Ještě jednou říkám, v neděli v Zetku. Určitě si to jste schopný najít, případně vygooglit nějaký podrobnosti. Teď už se ale pojďme věnovat tomu, proč tady všichni společně jsme. A to je to, že dneska budu pokračovat v příběhu a pokud to, ano, je to tak, je to hozený na Daniel Williamse, za ně už jsem minule nehrál, protože tam jsou ještě nějaký další dva zápasy a já jsem si vůl myslel, že tam chybí pouze jeden, ale oni jsou dva, takže opravdu to hoši přehazují mezi sebou tak nějak rovnoměrně, čili mě čeká zápas za Daniel Williamse, tuším proti PSG, uvidíme, který vlastně je. Nevím, počkej, výsledky, tady to bude, ano, je to tak, PSG a pak by tedy měl přijít na přetřes zápas proti Šachťaru. Nejsem si tím úplně jistý, uvidíme, každopádně dva zápasy, ale o co jste mě prosili a v čem já vám asi teda vyhovím, doufejme, to jsou vlastnosti, ty už mám, ale kde se kruci tady upravuje teďka zle, tady, jasně, pardon, tady, vy jste říkali, aby se mu vyndal dres z trenýrek, jo. Počkej, kde to je? Tady. Že to vypadá hrozně. Tak mu teda dáme přiléhavý a styl nošení mu dáme teda ven. Protože jste někdo říkal, aby se mu dal přiléhavý a ven, tak jsem si řekl, že bych vám mohl vyhovět. A stejně jako jsem si tady měnil kopačky u Alexe, tak tady vybereme společně, no společně, já je vyberu a vy to budete sledovat, nějaký kopačky pro Dannyho, ale upřímně si myslím, že by to mohly být tyhle ty broskvový, doufám, že to je správná barva, děvčata, vy, která jste schopná rozlišit víc než pár základních barev jako my muži, tak mi můžete dát za pravdu, to jsou broskvový Adidas Predator 18 Spectral Mod, to jsou přesně ty kopačky, ve kterých tenhle Hezoun, Danny Williams, vyběhne na trávník. Má úcta. Tak jo, jdeme na to, samozřejmě trénink, takže trocha bolesti hned na úvod, doufám, že to přežijete, protože to prostě musí být. Tak, nějaký obírání hráčů o balón, tak snad to nějak půjde. Hele, tohle to mi docela v těch trénincích šlo. Tak uvidíme, jestli se to bude dařit i tentokrát. Jasně, zatím jsem úspěšnej. No mně se fakt za toho Dannyho hraje nějak líp. Já nevím, on je to prostě nějaký lepší týpek. Ačko jak vyšitý, nechápu. Tak a obranný situace pokročilý, tak tady jsem se možná přechválil, ale jsme na to dva, tak to zkusíme, pojďme. Tak dobře, moc dobře. On bude přidávat určitě, že jo. Dobrý, vůbec nevím, mimo záběry kamer. Jde stínovat, pojď. Od druhého pojď vzít. Dobře, Danny. Easy. Ježiš, tak tohle bylo blbě rozhozený, tohle není dobrý. Dobře. Williams, paráda, vynikající, už je to tam. Ačko. OK, dobře, Marshall tam sice dal gól, ale to už podle mě se neodečítá. Pěkná narážejda, hezká, tohle bylo pěkný.
Dechia, dobře. Ok, já už se nesnažil, že? Já už se nesnažím. To je dobře, tam našel Skulinu. Jinak ano, mačkám takový to, aby tam šli proti němu oba, to je jasný. Ale easy Ačko. V suchým triku. No ale teď po těch dvou Ačcích a po těch Ačcích, Ačkách, tak si dáme ten zápas, na to se těším mnohem víc. Jose Mourinho to bude ostřížím zrakem sledovat, ale pozor, příběh. Chci to musí pochválit. Je tam brácha. Z medailí? Over that loss yet? I mean, that must have killed you. Anyone can get lucky once in a group game, mate. But it takes real talent to win one of these. Not that you'll ever know, Beanpole. So what, you just happened to wear that medal out, did you? Yeah, it goes with my outfit, mate. Why are you even here? Well, I just got into town for tomorrow's match. I thought, why not drop in on my little brother? I was waiting for you in a parking lot, but your man Butler said you was putting in some extra sessions. Are you scared or something? Kolik minut se odehrál? Yeah. And Champions League winner. Remind me again exactly how many minutes you played in that final? Oh yeah. It was more than you ever will be, Paul. I'm gonna make sure of that personally. It'll be just like when we was kids. Me beating you to every ball. I see you on the pitch, Beanpole. No ale upřímně, řekněte mi jednu věc. No, vy mi to nemůžete říct teď, ale můžete mi to napsat do komentářů. Fakt vám přijde tohle jako OK. Jakože... Pro boha živýho, teď to jsou bráchové. Teď to jsou bratři. Jako z jakýho důvodu mu přebral holku, nebo ho měli rodiče radši, tak mu to dává sežrat, nebo z jakýho důvodu je na něj jako na největšího enemy úplně na světě, to vůbec nedává jako smysl. Přece většinou, když takhle brácho je nějaký jako, nějaká rivalita, tak to jako odezní, že jo, tak jak prostě věk pokračuje a jak stárnete, tak moudříte a tak dále. Ale jako co si udělali, jako proč jsou na sebe takhle jak koně, to vůbec nedává smysl. No Williams proti starému Williamsovi, navíc tady Williamsovi tomuhle je kolik, je mu nějakých 22, ne? A starýmu v uvozovkách Williamsovi je 28 třeba. Takže mě, 30letýmu blbcovi, který tady po nocí hraje FIFU, tak já jsem co? Já jsem jako mumie, nebo... To je šílený. A najednou v základní jedenáctka ohrožena, jo? Vítejte, pane skripte. Sice jsem v základní jedenáctce, ale tam jsem byl na 100%, tam jsem nebyl jenom jako... Aby se neřeklo o fousek. Každopádně pojďme na ten zápas, to je důležitý. To je důležitý. Manchester United ještě nestratil ani bod. V základní skupině Ligy mistrů. A to je rozhodující faktor. Příjemný fotbalový večer vám všem, kdo jste se dnes rozhodli sledovat tenhle zápas. Zápas, ve kterém se proti sobě postaví Manchester United, Paris Saint-Germain. Dalo by se říct, že je to zápas dvou bratrů, Dannyho a Terryho Williamsových, kteří, alespoň podle informací od dalších hráčů Manchester United, kteří sledovali určitý incident po tréninku, tak říkají, že bratři si tak trošku vjeli do vlasů. No a my po tom prvním zápase, ve kterém se podařilo Dannymu předčít svého staršího bratra, budeme sledovat tuhle zajímavou odvetu. Mata. Vybírá si Matiče, ten zkouší oslovit. Daniel Williams, ten se pěkně dostal do vápna. Ještě tam proklepl balón, ale nakonec je to Areola, který na zemi sbírá míč a pošle ho
daleko od své branky, tam je ale Pialy, Pogba. Perfektní přihrávka na Matu, tam číhal za Bukem právě Williams, ale nebyl 100 míč trefit. Přece jenom ta obrana funguje velmi dobře. Young vystihl záměr, ale teď se trestuhodně zase dopustil téhle chyby, po které mohou hráči Paris Saint-Germain. Mbappé, velká hrozba. Člověk, který je schopný dát třeba 4 góly během pouhých 13 minut. Musí si na něj hráči Manchester United dát velký, velký pozor. Dani Alves. Je to jméno vedle jména na obou stranách. Samozřejmě špičkový fotbalisté. No, čeká tedy jen to nejlepší. Přítmí Williamse. Matič zkouší vyslat Matu. A ten i hned na Williamse, ten se tam šroubuje do vzduchu. Jako šroubovice, ale bylo mu to prdplatné. Ještě si budu muset plivnout pod nohy, aby byl schopný na takové míče dosáhnout. Cavani, nacházím Mbappého a ten tam byl ale k zemi poslán Youngem. Rozhodčí možná chvilku váhal s tím písknutím, ale tohle bylo celkem pochopitelné a hlavně také oprávněné. Paris Saint-Germain tady rozehraje standardní situaci, uvidíme, co kulišáci z hlavního města Francie vymyslí. Nakonec to byla pouze střela po zemi, kterou byli hráči Manchesteru schopni spacifikovat, ale na tuhle dorážku už byli všichni obránci krátký a golman De Gea může být jedině rád, že ten balón chytl špatnou rotaci, tedy špatnou z pohledu hráčů Paris Saint-Germain, a míč zamířil až mimo branku. Young dá si Bernarda, ten bojuje s Rabiotem, ale o balón přichází, proto hraje Paris Saint-Germain Alves zpátky na další kolegu z obrany, Neymar. Další obrovská hvězda, teď z kolena nekompromisně k zemi, rozhodčí ukazuje výhodu, snaží se jí využít Rabio, ale ani ten neuspěl. Bernard ztrací ten balón v souboji s Verratim. A tady je ta odložená žlutá karta za faul na Neymara. Matič se nemůže ničemu zlobit, tady dokonce Cavani tam oroduje i možná za nějaké hrubší napomenutí, přece jenom to byl nevybíravý zákrok, tuším bez balónu, na půlce hřiště, celkem tedy zbytečný a bez nějakého hrubšího podstatnění. Gájo. Nedaří se hráčům Manchesteru dostat se z toho tlaku. Williams. Williams raději na Pogbu, ten mu ale vrací balón. Williams si dělá prostor a raději to zkouší dolů na Bernarda. Bernard to překombinoval. Udělal se balón, nedostal k nikomu z jeho spoluhráčů. A tohle je hodně nebezpečné, protože tady to zavání červenou kartou a také se tak děje. Nemanja Matić po druhé žluté kartě opustí hřiště už ve 27. minutě. Tohle bylo trochu nešťastné, ale to koleno zasáhlo Varlata, jeho protivníka v bílém drezu, a to je samozřejmě věc, která se neodpouští ani mezi přáteli, natož mezi protivníky, alespoň co se fotbalové terminologie týče, takže tenhle zákrok po zásluze oceněn žlutou kartou. A Nemanja Matić už si nezahraje. Tady ale Pogba zkouší to z úctivé vzdálenosti. Areola lehce překvapen, ale dokázal vytěsnit ten balón na rohový kop. Pogba se sám na sebe velmi zlobí. Bude mít ale možnost rozehrát ten rohový kop. Tam se do zakončení doslova sápal Danny Williams, ale Areola připraven. Cavani dokázal sklepnout Draxlerovi. A ještě stále má balón na kopačkách. S tímhle mají hráči Manchesteru trochu problém, tady bude Mbappé, tak to bylo hodně hezké od Mbappého, ale Manchester si dokázal tuhle situaci ohlídat. Ne, tak tady skutečně Williams nebude, i když se tam probíjí kupředu, měl problém teď se svým bratrem, ještě mu tam možná chtěl trochu před přes párky, ale nakonec se rozhodl nikoliv. A je to trápení, bezzubý fotbal na obou stranách. Pogba, vidíme, se na to něco změní, tady Alexis Sanchez, ještě má jednu šanci, tam nebude Williams, tak hned několik odrazů se dostalo k Alexisi Sanchezovi, ale chce to víc snahy,
Rabiot, po něm Mbappé, tady Dani Alves, udělal si výlet z obrany, ale ví, že se nemůže bez hlavy pouštět do útočení, proto se raději s míčem otočil. Cavani pouze do hráčů v rudých drezech, kteří skutečně neví, kde jim hlava stojí. Balón je těžce ovladatelný z jejich podání. A ta převaha PSG je teď znát doslova na každém centimetru hřiště. Cavani kombinuje s Mbappem, tady dokonce Alves, který jsem přispěchal s obrany. Mbappé centruje, tam je Neymar! A po vzoru mých latinskoamerických kolegů komentátorů by se slušelo říct pouze gol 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 Co s tím mám dělat, mi řekněte. Já nejsem schopný nic udělat. Oni na nich leží deka, nemají hráče. Já nejsem schopný nic. Ach jo. Co zase dostanu od Terryho? Pojďme bojovat, chlapi. Mata. Dokázal si tady ťuknout s Pogbou. Pogba ale čeká. Nakonec se dostane do zakončení. Tak tady nechybělo mnoho. Pogba teď trochu pohrozil. Vidíme, jak se s tím poradí Danny Williams, na kterého dost pravděpodobně bude ta hlavička směřovat. Nakonec ne. Nakonec to nebyl Williams. Ale Bialy, dobře. Pogba! V té těžké situaci, kterou mu tam obránci PSG přichystali, dokázal míč pouze trefit do náruče Areoli a bohužel. Neymar si přišel za Williamsem. Tak ačkoliv jsme tady z komentátorského stanoviště neslyšeli, co si Neymar s Dannym Williamsem vyměnili za slovíčka, tak na konci došlo k pěknému sportovnímu gestu, kdy Neymar nabídl ruku a potřásl si s Williamsem v polovině zápasu. Hezké sportovní gesto, tak si přejme, aby druhý poločas se nesl v duchu ryzího a čirého sportování. A aby skutečně ten souboj až do samého závěru byl korektní a čistý a už jsme nemuseli sledovat žádné červené karty, ale naopak spoustu gólů, které jsou samozřejmě koření fotbalu, mohl by se o to postarat Dani Alves, ale myslím si, že mu ta přihrávka příliš nesedla. De Gea, Young, tady Herrera, Young to zkouší, ale hráči se mu příliš nenabízí, proto vyběhl sám, nemá komu by ale přihrál, Williams, Herrera. Williams ukazuje zpátky, ne, tohle bylo příliš dlouhé. A Daniel Williams, Alexis Sanchez. Vrací mu Young. Daniel Alves si poradil i se Sanchezem. Mbappé, po něm Rabiot. Tady Cavani. Přeci jenom v deseti hráčích se Manchesteru nehraje příliš dobře. Tady ale bude De Gea, tak nakonec to možná úplně neodhadl. Vzdálenost balonu. Teď ale Manchester může postupovat vpřed. Williams, bohužel jeho spoluhráči se mu zastavili, ale tady už je rozběhnutý Mata, který spěchá do vápna, bude tam přihrávat Williamsovi, ale chtěl to dát na kolmici pod sebe, nikoli tímhle způsobem. Nakonec se ale ještě k balonu dostane. Mata, po něm Pogba, Alexis Sanchez je ve vápně, jenom tak líznul balón špičkou kopačky, ani z tohohle nic nebylo, myslím, že to hráči Manchesteru zbytečně kombinují. Až do kuchyně, PSG, Herrera, tady si pro balón dojde, Danny Williams, Mata, zkouší kombinovat s Valenciem, tady bude Danny Williams, a Danny Williams vykřesal naději pro tým Manchester United a trefuje se v tu opravdu skutečně pravou chvíli. Tenhle taneček hádám věnuje svému bratru Terry Williamsovi, který sledoval počínání svého bratra opravdu zblízka.
To si tam nestačilo, podívejte se, co tam Danny Williams vymyslel. Vnějším pravým nártem dokázal ten balon perfektně umístit a v 63. minutě je to 1-1. Tak a samozřejmě Danny Williams se dočkal ovací. Ještě ale není dohráno a je potřeba se soustředit a koncentrovat na zbytek toho zápasu. Tady je Cavani, dělá si prostor, přidává zpátky Alvesovi. Tohle ještě může bolet hráče Manchester United, kteří tam obětavě padají do rán. Danny Williams teď vrátil v podstatě do ohně, ale Mata si dokázal poradit s tou nelehkou situací. Gayo. Young. Alexis Sanchez teď nevím proč, nešel po tom míči aktivněji. A teď každopádně střídání a ještě mezi tím si Danny Williams jde pro instrukce. Zatím myslím plní to, co se po něm chce, ale chtěl by to přidat ještě jeden gól, určitě ano. Mám mu to přát. Alves. Mbappé, teď se k němu vrátí balon, tohle byla chyba Manchesteru, teď musí rychle stahovat zpátky, nakonec to ale hráči Rudy na krátkou chvilku dokázali zvládnout. Herrera, tady Alexis Sanchez, už mu tam dýchají na záda hráči Paris Saint-Germain, probouzí se i diváci, dostávají se do toho patřičného varu, tak je to potřeba, protože bez toho to nejde. Teď odevzdaný balon ze strany Manchesteru, hráčům PSG, Lazava, ale tady bude Gao. Kombinuje s De Gea, ten raději odkopá balon daleko, ale tady je pouze Kelso. Neymar. Moc často u balonu neuvidíme, ale skutečně Neymar je přesně ten typ hráče, na kterého když si nedáte pozor, tak vám najednou uteče a střelí branku. Gayo. Raději vzduchem na Pogbu, tady je Ander Herrera. Williams a tady se mu rozbíhá Mata, ne, pardon, Alexis Sanchez. Bohužel tahle přihrávka zamířila do offsideu. Tady střídání Dani Alves ze hřiště. Hrazen Tomasem Mojnajrem. Jestli to takhle vyslovuje. OK. 79. minuta. Tak uvidíme, jestli některý z týmů dokáže vstřelit tu rozhodující branku. Nebo zápas skončí smírně 1-1. Po Manchesteru by to určitě byly zajímavé body, vzhledem k tomu, že od 27. minuty hrají bez Matiče. Pogba. Je dobrá kombinace, Ander Herrera má prostor, když je tam stíhán. Pogba dokázal vystihnout míč na Daniel Williamse, tento zkouší, ale na poslední chvíli mu jeho bratr vložil kopačku do té střely, podívejte se na to v téhle studii. No, nebyla to kopačka, byla to pouze holeň. No, máme tam střídání Mbappého, nahradí Di Maria. Tak Areola teď tam boural všechno, co mu stálo v cestě. Dokázal si pro ten balon skočit. 85. minuta. Gayo, tady je Danny Williams, má prostor. Danny Williams umístí tu střelu. Areola dokázal vystihnout to, co tady před ním Danny Williams začaroval. Tohle bylo moc pěkné, ale chyběly centimetříčky. Perfektní práce golmana Paris Saint-Germain, teď je to opravdu strhující podívaná, skvělý fotbal. Čas neúprosně tiká. V tomhle ohledu by to určitě byla pro Paris Saint-Germain ztráta, přeci jenom dokázali celou tu situaci točit ve svůj prospěch. Ještě ale není úplný konec, ještě není úplný konec. Nakonec Cavani nedokázal projít, ale ještě tam Draxler odkopává Ander Herrera, protože tohle už je skutečně napováženou, ale podívejte se na to, Alexis Sanchez, nakonec ne, ale William se dostal k balónu, přes trojici hráčů v bílých drezech, už nemá šanci projít, poslední minuta tohle zápasu, který se pravděpodobně odehraje tak, jak je, Alexis Sanchez pouze odkopává a po vypjatém a nervy drásajícím klání svítí na tabuli skóre výsledek 1-1. Neymar ve 43. a pak tento muž, Danny Williams. Danny Williams dnes se vyšel na prázdno, od něj se samozřejmě goly úplně neočekávají, ale přece jenom v tom přímém měření se svým mladším bratrem na tom byl, o poznání hůře. Škoda, to byl dobrý fotbal, to se mi líbilo.
Já vím, že zase vy řeknete, že nepadly góly nebo něco takového, ale byly tam hezký šance a já jsem musel fakt snažit, aby jako mě nějaký gól další nedali. A fakt jsem se musel snažit nějaký ty akce tam vyrábět, takže fakt jsem dělal, co jsem mohl, no. Škoda, ale 1-1 dobrý, to je dobrá bitva, to je dobrá bitva. Tak. Jsem gól, 6,5 milionu liber, dobrá cena. A mám tam 3 bodíky, no tak to hnedka tady uplatním. Hnedka to tam zkusím rozfrcat na nějaký další perky. Se hoděj. Fakt se mi za to Williams se hraje tak jako jednodušej, líp. Samozřejmě ten zápas byl do nějaký míry ovlivněn tím vyloučením, ale dobrý. Hele, síla střely, to je fajn. To je asi dobrý, co je tohle? Kontrola míče, zvíš to proč nás zabrává první dotyk? Tak není špatný. Obranný základ, slabá noha. Střely, výběrem toho spoza 16. Tak dáme sílu střely. Hráme střely, takhle. Je to střelec, tak už má střelbu hele, skoro na 80, dobrá práce. Tak a celkově hodnocení 78,5. To není vůbec blbý, 4 góly, 5 asistencí. Hele, ve výsledku je to trochu větší hvězda než Alex. Za mě dobrý. Pojďme na trénink, centry na obsazené centry z různých situací. A pojďme taky pak mrknout na ten poslední zápas. Ten mě fakt zajímá, chtěl bych ho dokončit dneska, pak půjdu spát už konečně. Tak, centry na neobsazené, na centru míčnu neobsazené spoluhráče, čím dále protože, jasně, chápu, jednoduchá práce, centru na neobsazené hráče, to znamená na hráče v zelených rozliších, tak to je přesně ten, který byl obsazený, ty vole, tak si orangután nebo co, dobrý, škoda, ještě by to chtěl nějaký gól, Joši, no to si děláš srpné, to byl pamatovák, já jsem chtěl střílet. Ty vole, hoši. Ty vole, taký karate. Že by třeba gól jste dali, nebo tak něco? OK. Nekomentuju. Centry z různých situací. Jasně, vysoké centry LBčkem, to já všechno vím. Dobrý. Dobře, dech já. OK. A chtěl by to fakt zakončit, ne? OK, tak prostě mi to nešlo. Taky ne, přitaženej. Ty vole, dobře Valencia, tam dobře to vykop. Čechráček přes Andera Ereru, to neprošlo. Ty vole. To není možný. Tak pojďme ještě jednou, tohle to není úplně dobrý. No to víš, že jo. 250, Marshall to se trochu nakopnul, ale pohoda dobře, NDRA. Ty vole. Co, nejde to prostě, ani s těma modifikátorama nějakýma. Pogba, ale to bych chtěl aspoň kopnout do toho míče, co chlapi? Vůbec. Cčka, no nic, to ještě musím jednou, to prostě se musí vyzkoušet. Dobře, 334 bodů. Hele, jenom přitažený na dlouho. Paráda, super. Trénink dělá mistry. No, vidíš to. Easy. Škoda.
Či on to ještě stihne. Dobře, Valencia, a pěkně. Škoda, ale to, už to je Ačko, už je to dobrý. No hezky, ještě gólík nakonec. A ne, ještě jedna akce. Dobrý. No, vyplatilo se. Těžko na cvičišti, lehko na bojišti, jak se tak říká. Tak. Good session, lad. Dobrá práce, hoši. Nějaká tady ještě rozmíška mezi bratry Williamsovými, nikterak. Tak pojďme na to, poslední zápas, já jsem řekl tady na sociální sítě. Proč je The Williams Footy v sestavě? Přece vůbec nedává smysl, ne? To přece nedá vůbec smysl. I ten kluk dal v minulém zápase gol. Lidi dře jak kůň. Je lepší než bratr. Zrada po sobě zanechává kyselou pachu, jako když si na rybu vymačkáš citron. The Williams Footy. What? Jaká zrada? Nemůžete si dovolit remizovat, pokud se zasáhá po předních příčkách tabulky. Williams Footy. Ale to ty víš, že jo? Protože i fanouškům je to jasné. Probuď se. Ty na tom neměli fakt zapracovat. Jako ty bláho, teď ten člověk dal gól. Dobrý bod za plichtu. Jestli se ale nezlepšíme, tak to nebude to žádná sláva. Možná není Williams Footy tím rozdílovým hráčem. Ty vole, jediný dal gól. Manchester United až v tomhle zápase ztratil první bod v té základní skupině. Jak jestli se nezlepšíme, nebude to sláva? Oh my God. To je fakt špatný. Opravdu špatný. No, ještě jsem tady vlastně do nastavení. Ach bože, no nic, pojďme na ten zápas se Šachtěrem, ať je to hotový, ať víme, že oba týmy postoupí a bude to v pohodě. Jdeme na to. Šachtar Doněck, tak pojďme. Pojďme na ten zápas, poslední zápas ve skupině Ligy mistrů v tomto ročníku. Konkrétně se dnes proti sobě tady v Doněcku, teda se hraje v Doněcku, ale já dám, že asi jo, postaví domácí Šachtar proti Manchester United. Manchester ztratil první body v předchozím zápase s PSG, kdy v 10 hráči dohrávali, no co dohrávali, spíš hráli od 27. minuty tuším, a jediným střelcem branky byl Danny Williams. Uvidíme, jak se mu bude dařit v tomhle zápase. Ander Herrera zkouší právě na Williamse, ten si udělal prostor. Williams hned ve 4. minutě byl velice blízko prvnímu gólu. Tenhle už neustále rozděluje fanoušky. Nikdo nerozumí vlastně pořádně proč. Jedním se práce tohohle muže líbí, jiným příliš ne. Ale teď nechme na chvilku téma Dannyho Williamse být, protože nám během toho Marshall střelil gól. A v těchto letech na růžovilých drezech teď tady hráči Manchesteru slaví. Pěkná akce, kterou do úspěšného závěru dokončil právě Marshall. Podívejte se, krásná přidávka do běhu a celkem nekompromisní práce pravou nohou. Se to už šajtlí přímo k levé tyčce golmana Doněcku. A myslím, že tady si Manchester přijel trochu spravit chuť v tom těžkém zápase s Paris Saint-Germain. Williams nemá příliš komu. Kouká, kdo se mu tam rozbíhá. Tam byl Fred. Teď nárazuje Matiče. Mata zkouší až střelu. Trestu hodně ho tam hráči Šachtaru nechali. Jen tak pohybovat se ve vápně. A je z toho rohový kop. Vidíme šance pro Dannyho Williamse. Nakonec přetažený. Tady samozřejmě musím z pohledu právě Čauna alias Dlouhána. Valencia rozehrává Mata, tady je Fred. Zkouší bínou Ander Herreru, ten tam udělal kolo mlínský, Pogba.
Herrera, Pogba, tak to je opět ta pověstná a trochu smrtící kombinace Manchesteru až do kuchyně. Smrtící samozřejmě pouze v tom ohledu, že Manchesteru příliš nevychází. Fred, jako rychlá Fredka se dostal k balonu i k tomu centru, ale ten nikam nevedl. Hráči Šachtaru se osvobozují na krátkou chviličku. Panenko, Mališiev, po něm Alan Patrick a tady Tyson. Dneska se žádné uši kousat nebudou, to je trochu jiný Tyson. Marshall, Fred. Williams vybízí Matu, ten vrací zpátky Williamsovi a ten takhle dokázal obejít hned několik hráčů Šachtaru. Posílá pouze navštívenku Pjatovovi. No a teď ale pozor. Kde se vzali, tu se vzali. Hráči Doněcku na výletě, až Smalling musel tenhle výlet utnout a poslat Šachtar Doněc zpátky. Kam patří, tedy na jejich polovinu. Hordec, Ismaili. Ten bude tak trochu sám ze sebou, Štepanenko. Tyson s Patrikem, balon zpátky u Tysona, Patrika, ani to nestíhal komentovat, ale nakonec je to Young. Fred teď nedokázal vystihnout tu přihrávku. Budko. Pouze na Freda. Fred bude mít další šanci. Vybírá si Matu. A Mata to zkouší na Williamse. Ten se dokázal vymanit z toho tlaku obránců. Nakonec ale přichází o balón. Velká škoda, tam byla docela příležitost něco s tím skóre udělat. Hrající obrana Manchester United, zahraje si Dechea. Předkopl si balon, to by asi neměl příliš dělat vzhledem k té historii, kterou s touhle eskapádou má. Fred. Pátky na Williamse, tady je Herrera, ta střela byla sražená. Pjatov se teď trochu riskantně pustil do toho kombinování na krátkou vzdálenost. Ještě by se mu to mohlo vymstít. Herrera. Williams. Pospíchal vším Mata. Tak center pro Dannyho Williamse, ten se tam vyšrouboval do vzduchu, ne, nakonec to byl Ordec, tuším před ním. Proto se podíváme na opakování tohohle kopu. Opět. Center pro Williamse, ale jde příliš blízko Pjatovovi. To nebezpečí ještě stále trvá. Mata posílá zpátky do ohně. Nikdo. Junior Morale, ano, je to Morales, Ander Herrera společně s ním. Bojuje s Tysonem, Morales. Nakonec nevyzrál, alespoň v tom prvním pokusu na obranou práci Manchesteru. A tady je otevřená dálnice pro Marshalla, střelce jediného gólu. Marshall postupuje vpřed, vybírá si Williamse. Ten se ale utopil v těch svých kličkách. Pogba z hranice velkého vápna vystřelil, tuhle s tím nepříjemnou štipavou střelu na Pjatova. Teď je trochu báčko, ve kterém se navzdory přání ocitl Williams. Na druhé straně už ale utíká Junior Morales, Smalling. Řeší tuhle situaci za všechny ostatní. Fred. Williams. Zkouší vzduchem vyslat Marshalla. Marshall má prostor, to bude zakončení. Pěkná rána, nakonec Fred měl prázdnou branku před sebou a ačkoliv neveliký, dokázal se trafit hlavičkou. A to už nebyla příliš složitá situace, pojďme se to ještě podívat. Marshall to dobře zkusil, na nic příliš nečekal. Možná očekal, že tam jeho spoluhráči budou ve vápně připraveni na ten odražený balón a tak se i stalo. Fred zvyšuje v závěru prvního poločasu na 2-0. No a s Manchesterem už to vypadá opravdu velmi dobře. Je vidět, že to zaváhání proti Paris Saint-Germain bylo zkrátka způsobeno těmi vnějšími vlivy, vstupujícími do jinak standardního zápasu. Ani jednu střelu hráči Doněcku nevyslali na branku Manchester United. Bude mít šanci v následujících 45 minutách. Rozehrává Williams, Pogba, Fred a hned ve velkém tempu se do toho hráči Manchesteru pustili. Herrera. Tady je Danny Williams. Chce to tak moc, až si u toho málem zlomil nohu.
Mata. Williams, oh, balon mu trochu odskočil, teď tam byl dokonce ještě panenkem odstrčen. Ale rozhodčí říká, ne, ne, hraj dál ty, čau, ne. Mata, rozbíhá se Pogba, k němu ale míč nedoputoval, Mališev. Stěpanenko, teď po léně se mu tady rozbíhá Tyson, ale na to byl připraven Valencia. Williams nachází Marshalla, on bude zkoušet další střelu. A po téhle střele Marshall slaví druhý gol, byl u všech tří. Poprvé v roli střelce, po druhé v roli nahrávače a teď opět dokázal zúročit přidávku si spoluhráčů. Williams to perfektně načasoval a Marshall se nemýlil. Dobrá práce, 3-0. To by samozřejmě chtělo pro účely našeho příběhu, aby se trefili Williams, ten teď dokázal vystihnout balón, ale Rakický teď se s ním poradil a bude mít ještě jednou práci s tímhle vysokým mužem, který se probíjí do vápna, stále u balónu, chce to vzít úplně na sebe. Ne. Je to rohový kop, Danny Williams tam byl semletý jak mezi mlýnskými kameny, podívejte se na to. Je rána do hráče, pak ještě ta eskapáda na zem, každopádně budeme tam mít rohový kop. Zahrává Pogba. Tam byl už jim Mata. Rashford. Pogba, nezpečí stále trvá. Pogba dost ekvilibristickým způsobem dokázal zpracovat ten balón. Fred. Hereda. Fred. Hereda si ukázal. Zblokovaná střela. Rohový kop. Pjatov ještě odkopil balón. Nevím, jestli prostě se chtěl míče dotknout. Tady takhle nějak nastavíme pěkně. Ne. Pogba. Dělali na dvakrát, Pjatov ladně teď sbírá ten balón, ale je mu to víceméně prdplatné, protože Manchester má ten zápas celkem jasně v rukách. Williams se nakonec do toho zakončení prodral a po té přihrávce slaví konečně i vlastní branku. Bylo to trochu ze štěstím. Doslova tam rozhodil rukama, nohama, ale toho se mu podařilo sítit. 4-0, máme z toho docela pěkný golostroj. Juan Mata ze hřiště, odpočine si. Nahrazen Alexisem Sanchezem. 64. minuta a základní skupiny Ligy mistrů se nám dohrávají relativně v klidu. Relativně bez nějakých problémů pro Manchester United. Pro Doněck je to opravdu hořká pilulka. De Gea teď musel zasahovat, snad první pokus, který tady hráči Šachtaru Doněck vymysleli. Navíc teď ještě stále u balónu, Mališev. Teď už ale míč končí u Andera Herrery. Williams, tohle byl přetažený balón. Tam Marshall nebude včas. Rozhrává Budko. Pardon, nebyl to Marshall, ale Rashford. Nic to nemění na tom, že tam teď hráči v bílém udělali trochu paseku v řadách Šachtaru Doněck. Mališev kombinuje s Marlosem. Dobrá práce ukrajinského celku. Opět ale bohužel vzala hodně rychle za své. Ty problesky tam jsou, zcela určitě, ale s tou silou a rozjetostí Manchester United se hod nedá nic moc dělat. Tak teď jsem to možná trochu přechválil. Přeci jenom přednávka nebyla úplně přesná. Junior Moraes, před ním tam Valencia ještě. V závěru na tohle vypadá jako offside, nikoliv penalta. Ani si mi dotyku nedošlo. Další střídání. Moraes ze hřiště. Hrazen Kajodem. Tak ne, nakonec tam byl nějaký faul, tak bylo úplně příliš zřejmé, co tam hráči vymysleli. Nakonec přes tu hradbu těl se ten míč na podruhé dostal k De Geovi. Sanchez, ten bude mít hodně sil. Také dostal balón znovu zpátky. Sanchez už ale o balón přišel.
Mí šance to napravit, tady ještě Smalling trochu se štěstím, ale dokázal. Dokázal dostat balón tam, kam ho hráči Manchesteru potřebují mít. Williams. Fred. Tak až příliš dlouho kombinoval. Až příliš dlouho se rozlížel a otálel s tou střelou, až nakonec o balón přišel. Nakonec chodou okolností, ale Manchester může pokračovat dál. Alexis Sanchez. Sanchez stále dost sil k tomu, abyste udělal dobrý den z hráčů Šachtaru Doněck. Smalling tam postal skutečně bombu z vlastního čela. Williams. Stále Williams. Dokázal se zbavit balónu. Fred. Danny Williams, pánu bohu do oken. 87. minuta, zápas se skutečně nachýlil ke svému závěru. 4-0, jednoznačná práce anglického celku. Stepanenko už si toho je určitě vědom, společně s Tysonem, Ismailem a dalšími. Tady opravdu veselo dneska nebude, navíc teď ještě Fred utíká kupředu, tam se nabízí Danny Williams, ten ale bude přihrávat. Nakonec ne, Stepanenko to uhájil. A čekají nás 3 minutky nastaveného času. Herrera, zkouší to Williams, zády k brance, no tak to mě podržte, dámy a pánové, za všechny končetiny a další věci čouhající z mého těla, protože tohle byl tedy gól, na který se bude vzpomínat. Podívejte se na to, zády k brance se zavřenýma očima, Danny Williams, tak to jsem za svojí dlouhou fotbalovou kariéru ještě nikdy neviděl. Proč ne? 5-0. 5-0, diváci bučí, pravděpodobně už i opouští svá místa tady v propršené aréně v Doněcku. Je tu závěr zápasu. Manchester United vítězí hladce 5-0. A uzavírá tak hodně, hodně dobrou úvodní část Ligy mistrů. To jsem spokojený. Chtěl jsem dát dvě šance, vyhrát zápas, všechno jsem splnil, tady nemůže nikdo pochybovat. Nikdo. Nikdo nemůže pochybovat o tom, že ten Williams je tam právem a furt nechápu, že bydlí v nějakým dementním apartmánku a fotí se s fish and chips. Takovýhle člověk ve skutečnosti měl tolik pozornosti, tolik peněz, že to ani není možný. 9,2 odehraný minuty, 92 góly, 1 asistence. Já jsem spokojený, to teda byla taková odměna trošku. Celý náročný den, jak se usmívá, jak sluníčko na hnoji. Tak, 7 milionů přestupová hodnota. Dobrá práce, Denny. Sympaťák to je. No, tak nějaký příbězíček? Nebo konec? Konec! Konec druhé kapitoly je tady pro mistra. Všechny tři úkoly splněny. Dostal jsem odměnu miláček davů. No a je to. No a já nebudu pokračovat takhle tady. Nebo vlastně asi jo. Já totiž nechci, aby tam skočila nějaká animace z toho další, z té další kapitoly, ale ono tam asi bohužel skočí, no, tak to pojďme sledovat společně. Ne, dobrý to je. Dobrý to je, tady už bude třetí kapitola, tady skončila druhá a tady taky bude začínat třetí. No, hezky se nám to sune kupředu. Čeká nás tady osmifinále mistrovství světa žen. Amerika proti Francii. Tak od chlapů si dáme příštím díle fraj, jak se tak říká. Děkuju moc, přeju vám hezký úterý, vzhledem k tomu, že asi většina z vás to nebude sledovat v noci, ale právě přes den. Mně se hrálo hezky, nějaký góly padaly. Vím, že to nebylo úplně ideální za každých okolností, ale já myslím, že fajn. Tak se mějte pěkně. Ahoj.